Takže čus lidi, já vás vítám u dnešního videa a dneska jsme tady na serveru od Siria Kariho a zahrajeme si 1v1 nějaký menší fighty, takže asi jo, jdem na to. První hra. Jo, tak ty ještě nemáš like odběra zvoneček, jo? Hop tam s ním. Čau. Nazar. Jsme vypnuli. Čo já mám ty? GG. Takže jo, já vám děkuju za dokoukání videa a like, odběr, zvoneček a vidíme se příště. Čus.